Jak je možné, že se v tak malečké zemi jako je Katar, který má pouze pár stovek tisíc obyvatel a nulovou fotbalovou historii, odehrává ta nejprestižnější a nejsledovanější sportovní událost? Odpověď je jednoduchá. Korupce. Ta sahá až do roku 2010. Tehdy se totiž hlasovalo, kde bude probíhat mistrovství světa roku 2022. Kataru tedy pouze stačilo přesvědčit 14 22 nejdůležitějších lidí fotbalu, kteří o místě konání rozhodují. A jak? Tím, čeho má Katar na rozdávání. Penězi. Rychle si tu prolítneme pár konkrétních příkladů. Jeden z nich pochází z Kataru, takže tenhle hlas je jasný. Taky to byl ale on, kdo tahal za nitky. Po líknutých mailech se ukázalo, že tenhle frajer se od něj vzal úplatek v hodnotě 1,6 milionů dolarů. Tenhle pak rok po hlasování prodal pozemky v Kataru, které skutečnou hodnotu mnohokrát převyšovaly. Všechno je to ale ještě mnohem, mnohem složitější. Pokud tě tedy zajímá, jak přesně si Katar koupil mistrovství světa, tak jsem o tom právě teď vydal podrobný rozbor na YouTube.